Letí, ty já. Ente to! A tu pětilo! Sáhneme! Máme ho do vlaku! Už si ji nezlejda! Jako divoklán, barva. Ale to má tam je nás tady už asi 8 na něm, ale všichni jdem do hra. Ještě do odkryt. Ať jede co jedem, co může! Je zraněný! Je zraněný, Vejme trošku víc, chcete jít. Ještě na ty zvířata tu záchranku a do úzkej. Dej! Já jsem se zraněný, jak jsme to měli platit, prosím, měl jsem zavolej. Zapíš se si doma. Ej! Já jsem to připravil. Já jsem to připravil, rukama. Pánové, s těma rukama. Zapomeňte, první pomoc presádku, všechno, jo? Já jsem po něm šáhnu, protože ještě nakonec byli kluci, no a šel po mně, začal jim točit, no a když jsem potom, vlastně po třetí, když jsem otočil a byl ke mně podvolí, tak jsem na něj naskočil, protože jsem možná ty přední a...